Melina Murphy. Jmenuji se Murphy a pracuji v Aténách jako barmanka. Když jsem byla malá, chtěla jsem se stát inženýrkou. Věci se změnily, ale všechno kolem energie mě stále baví. Energie je něco, co mě entuziasmuje pořád. Zúčastním se soutěže v míchání koktejlů. Připravím energetický koktejl. Chci se tím odlišit od ostatních. Přísady, které použijí, určitě udělají dojem. Je to koktejl, který vám dodá sílu, vitalitu, energii a zároveň je chutný. Je to koktejl, který vyvolá dobrou náladu a taky bude mít svůj příběh. Zjišťovala jsem si různé věci na internetu a našla jsem Prométea, budovu tohoto světlonosiče, kde pan Elias Nomikos vysvětloval různé zajímavosti. Tato budova je jeden velký experiment. Používáme tu různé alternativní způsoby vytápění i klimatizace. Tedy víc, než se po takových budovách obvykle vyžaduje. Přihlásili jsme se do evropského programu pro rozvoj pilotních budov. Chceme uspořit spousty energie, takže využíváme alternativní metody a obnovitelné zdroje energie. Zdálo se mi to zajímavé, tak jsem se rozhodla, že budovu navštívím. Dobré ráno. Jak vidíte, tato budova se nazývá Prometheus, světlonosič. Ne náhodou. Prometheus ukradl bohům světlo a velkoryse ho věnoval lidem. Nabídl jim ho, aby si zlepšili život. My na základě této myšlenky shromažďujeme veškeré existující technologie a vytváříme krásnou budovu, energeticky soběstačnou budovu. Dům jsem si při své návštěvě prošla od střechy až po sklep a viděla jsem všechny ty stroje. Musím říct, že na mě udělali dojem. Mimochodem využívají i sluneční energii. Jsme nyní v energetickém srdci budovy ve druhém podzemním podlaží, 10 metrů pod zemí. Všechny systémy a subsystémy se nacházejí zde. Systémy pro přenos, zpracování a uchování termální energie vyrobené na střeše solárními panely. Spočítáme teplotu vody a stěn. Zjistíme venkovní teplotu a parametry vnější tepelné izolace. Určíme vlhkost a nastavíme hodnoty tak, abychom pobývali v příjemném prostředí. Spočítáme množství oxidu uhličitého uvnitř budovy v místnostech, kde žijeme a pracujeme, a pak nastavíme větrání, abychom měli všude dostatek kyslíku. Moc děkuji. V té budově používají běžně existující technologie a to je na tom působivé. Takže teď se pokusím namíchat superkoktejl z jednoduchých přísad. Co použijeme? Myslím, že čerstvá bazalka je pro energetický nápoj nezbytná. Dodá svěžest, vůni a chuť. Jako základ použiji čaj, protože míchám nealkoholický nápoj. Studený zelený čaj. 50 ml bude stačit. Třicet vysoce účinných panelů na střeše k výrobě termální energie, která pokryje potřeby budovy na vytápění i chlazení. Co ještě?
Zázvor. Čerstvou šťávu ze zázvoru. Opravdu hodně energie. Nalij 30 ml. Jsou upevněny pod úhlem zhruba 30 stupňů, což je ideální pro zeměpisnou šířku Řecka. Ananas. Čerstvý ananasový džus. Je to drcený ananas, ten používají ve všech barech. 30 ml by snad mělo stačit. S využitím speciálních elektronicky řízených záklopek a inteligentního systému voda dosahuje v zimě teploty 35 až 40 stupňů Celsia, což pro vytápění stačí. A v létě se voda ohřeje na 80, 90 až 95 stupňů Celsia. Nějakou čerstvou šťávu z mandarinek. Svěžest a energie. To všechno jsou antioxidanty. Podzemí máme úložiště pro teplou vodu, která pokrývá potřeby budovy. Spotřeba činí 600 až 800 litrů za den. Voda má teplotu od 45 do 48 stupňů. A oleosacharum. Je to dlouhá historie. Je to sirup vyrobený z hnědého cukru, kůry z limetek a džusu. Starý recept. Myslím, že to všechno dokonale propojí. Máme tu také absorpční chladič. To je systém, který produkuje studenou vodu o teplotě 7 stupňů Celsia. Pomocí ní chladíme vzduch v létě. A trochu medu. 10 ml bude stačit. A tam vzadu je malý systém pro tepelné čerpadlo. Do základu budovy byly položeny polyetylénové trubky a tam také dochází k výměně tepla. V létě se tam rozptýlí termální energie a v zimě se teplo získává. Trochu čerstvého citronového džusu. 15 ml bude stačit. Nádrže na vodu jsou vzadu za zahradou. Nezabírají žádnou funkční plochu. Uchovává se tam voda o různé teplotě podle ročního období. Nádrže jsou tepelně izolované, navíc jsou zajištěny i proti úniku vody. Takže nevznikají žádné ztráty energie. A teď tím zatřeseme. Pohár, který použijeme, je jako ze starých pověstí a bájí. Spousta drceného ledu. A dobře, to prosijeme. Brčka. Ještě trocha drceného ledu. Jak jsme si řekli, bylinky dodají chuť, vůni a barvu. Takže pro ozdobu dodám ještě čerstvou mátu a sušené brusinky. Mají dobrou chuť, aroma a další vlastnosti. Chutné a zdravé. Budu to mít ráda. Energie. Z řeckého slova energeia, tedy síla v akci. To, co vyvolá akci. Znamená to nejen být v pohybu,
ale i snahu o dosažení úspěšného výsledku.